Krásný dobrý večer, naši milí nejen divadelní přátelé. Já vás vítám u dalšího pokračování našeho streamovaného pořadu z Klicperova divadla Podkroví live, Podkroví živě. Dneska věnovaného našim inspicientům, inspicientkám, suflérům a suflérkám. Potkáte je po pořadě téměř všechny, kromě jediné, a tou je Pavlína Hochmanová. Tu zdravíme do dobrovolné domácí karantény a omlouváme se, že jsme nesehnali onu budku z 90. let z pořadu Tabu, ani moderátora tohoto pořadu, protože pan Šmucler má spoustu povinností v krizovém štábu. No nic, Pavlínko, zdravíme tě domů, užívej si to, doufám, že se na nás budeš aspoň koukat. Co vás dneska čeká a nemine? Samozřejmě soutěž o roušku, kterou nám dneska věnovala Markéta Turková, naše inspicientka a nápovědka, tedy suflérka. Taky vás čeká cvičení s Ebou, ano, taky vás čeká zpívání, taky vás čeká nějaké čtení, povídání, ale pozor, koho sem pozvu? Pozvu sem průvodce dnešním večerem, našeho kolegu, našeho nápovědu, našeho inspicienta, také příležitostného herce a člověka s umytou hlavou, Karla Peška! Nazdar, Charlie. Čau. Tak, líbil se ti úvod? Ano, moc. No, tak výborně. Nemáme roušky, ale dodržujeme odstup, jak je vidět. Ano, my se omlouváme, leč jsme v divadle nenakaženi a hlídáme si naše zdraví. Nebojte se ničeho. Charlie, co od tebe uslyšíme dneska? Uslyšíte text od Karla Čapka a potom nějakou písničku. No tak to se máme na co těšit. Dneska se o vás bude starat Karel, takže já vám popřeju ostrý obraz a dobrý zvuk a jdeme na to. Já zdravím všechny diváky. A přečtu vám teď jeden takový text, který je z knihy Karla Čapka Jak vzniká divadelní hra. Je to text z roku 1925 a věřte mi, že kromě názvosloví se opravdu nic nezměnilo. Tak tedy Karel Čapek Jak vzniká divadelní hra, kus dozrává. Obyčejně poslední den před generální zkouškou se rozsype pytel neštěstí. V ansáblu vypukají epidemicky chřipky, angíny, zápaly plic, záněty pohrudnice, slepá střeva, kolena a jiné úrazy. Sáhněte, jakou mám horečku, chrčí hlavní představitel autorovi do ucha, jako když uniká z kohoutku pára. Měl bych si jít lehnout, aspoň na týden. Sípe, duse se kašlem a pohlíže je na autora vyčítavýma, slzami zalitýma očima oběti vedené na porážku. Já neumím ani slovo, praví druhý. Pane autore, řekněte, ať odloží premiéru. Já nemůžu mluvit, chraptí Klára. Tady na jevišti tak děsně táhne. Pane autore, ať mě pustí k doktorovi, nebo nebudu moci premiéru hrát. Tak. Budiš popravdě řečeno, herecká živnost je tvrdší než vojna. A chce-li se někdo z vás stát hercem, od čehož ho se sepjatýma rukama a pozdviženým hlasem varuje namísto jeho otce i matky, no ale chce-li tomu mermomocí, tedy ať dříve vyzkouší svou rezistenci, trpělivost, měchy, píšťaly a rejstříky, ať zkusí, jak se zapotí pod parukou a jak pod líčidlem, ať uváží, snese-li chodit nahý na mrazu nebo zabalen ve vatonech v parní lázni, dovede-li 8 hodin stát, běhat, křičet, šeptat, jíst své obědy a večeře na kuse papíru, mít na nose mastik s páchnoucí štěnicemi, být opékán reflektory a ofukován meluzínou z propadu, vidět asi tolik denního světla jako havíř, zamazat se o všechno, nať sáhne, mít smůlu v kartách, nesmět půl hodiny kýchnout, nosit triko propocené 20 předchůdci, 6x schazovat šaty ze své zapařené a zrovna dýmající nahoty, která se hrát se zánětem o kostice s angínou a třeba i s dýmějovým morem a snášet ještě mnoho jiných útrap, jenž podstupuje herec, který hraje. Kdežto herec, který nehraje, podstupuje muka 100x horší. Tak začínat. Hřičí necita režisér a na jevišti se počne potácet několik sípajících postav, jež odříkávají posledním dechem jakýsi nasmrt odporný text, jež jim vnucuje nápověda. Ale dámy, tohle nejde, křičí režisér. Ještě jednou, zpátky, to není žádné tempo a vy máte stát u dveří. Tak ještě jednou, vejde Katuše. Katuše vejde krokem umírající souchotinářky a zůstane stát. No tak slečno, začněte, hartusí režisér.
Katuše, co si šelestí s očima upřenýma do neznáma. Ale slečno, vy máte přece přejít k oknu, běsní režisér. Ještě jednou, zpátky. Katuše se rozpláče a uteče z jeviště. Co se jí stalo? Děsí se přítomný autor. Režisér krčí rameny a syčí jako rozžavené železo ve vodě. Autor se sebere a letí do divadelní kanceláře, že prý není možno, aby pozítří byla premiéra, že se to rozhodně musí odložit a podobně. Inu, každý autor je den před generální zkouškou tohoto názoru. Když se poněkud uklidněm po půl hodině vrací, zuří na jevišti strašlivý konflikt mezi hlavním představitelem a nápovědou. Hlavní představitel tvrdí, že mu nápověda nedal jakousi narážku, což nápověda prudce popírá a na znamení protestu opustí budku. Nyní dostane vynadáno inspicient, jenž vynadá oponáři, načež kravál postupuje v bludišti divadelních chodeb, vytráceje se až někde v topírně. Zatím se podařilo přimět nápovědu, aby se vrátil do boudy. Je však roztrpčen tak, že nadále už jen šeptá. Tak začneme, křičí režisér zlomeným hlasem a usedne pevně odhodlán neplést se už do celé věci, neboť vězte, že poslední akt nebyl na jevišti ještě přezkoušen. Myslíte, že to může pozítří být? Ptá se ho autor úzkostně. Ale vždyť to jde báječně, povídá režisér a vyletí. Ještě jednou, zpátky. Ne, to je všecko špatně. Znovu, jak vejde Katuše? Katuše vejde, ale v tom okamžiku propuká nová bouře. Hrgot, kdo dělá ten rámus? Kdo to tluče? Pane inspiciente, vyhoďte toho lumpa, co dělá v propadu ten hluk. Nyní se ukáže, že řečený lump je prostě strojník, který má cosi spravit na propadu. Neboť v každém divadle se pořád něco spravuje. Dále se ukáže, že si strojník nenechá tohle líbit a že se dovede bránit kypře a obšírně. Posléze je uzavřeno jakés také zpříměří s podmínkou, že strojník bude bouchat kladivem trochu míň. Tak začneme, chroptí režisér, ale na jevišti stojí nápověda s hodinkami v ruce a povídá poledne, já odpoledne sufluju, já musím jít. Tím se obyčejně končí poslední zkouška před generálkou. Je to dusný a podrážděný den, bouřlivý a mračný. Ale zítra se rozklene široká, zářivá, pestrá duha generální zkoušky. Pane režisére, poznamenává autor, snad by mohla Klára v prvním aktu... Teď už to musíme nechat, urývá režisér ponuře. Pane režisére, hlásí Klára, právě mě Švadlena vzkazuje, že nebude do premiéry s mými šaty hotova, to je děsné. Pane režisére, volá Katuše, jaké si mám vzít punčochy? Pane režisére, ohlašuje rekvizitář, my tam nemáme žádné akvárium. Pane režisére, praví divadelní mistr, ale my nemůžeme mít ty dekorace do zítřka hotové. Pane režisére, máte jít nahoru. Pane režisére, jakou mám dostat paruku? Pane režisére, to musí být šedivé rukavice. Pane režisére, naléhá autor, snad bychom přece jen mohli premiéru odložit. Pane režisére, já bych si vzala zelenou šerpu. Pane režisére, a musí být v tom akváriu rybičky. Pane režisére, ale ty holinky mě musí zaplatit divadlo. Pane režisére, snad bych nemusela padnout na zem, když omdlím, když já si zamažu šaty. Pane režisére, tady je ta korektura plagátu. Pane režisére, je tahle látka na kalhoty dobře? Přítomný autor se počíná cítit tou nejposlednější a nejzbytečnější figurou na světě. Dobře mu tak. Nemusel to dělat. Pápno, pojď sem. Já jsem zde, jen pro tebe. Utíkej na jeviště, někdo tam na tebe čeká. Utíkej? Jo, šup. No tak já utíkám. Doufám, že jsem to moc nezdržel, že jsem přišel včas a jdem se podívat, kdo nás tady čeká. Čeká nás tady Markétka. Ahoj, Markétko. Ahoj. Tady je Markétka Turková, je naše inspicientka a nápověda. Markétko, prosím tě, pojď. Já vás před hrozně moc všechny zdravím. Hezký dobrý večer, ahoj všem. To je super. Co to je tady za místo? Tak, prosím tě, my se nacházíme v koutku inspice. Jsme hnedka vedle jeviště, aby jsme to měli po ruce. Jasně. Tak, prací inspice je vlastně vedec představení, řídit představení, dohlížet nad zkouškama a tak dále. Jasně. Mít tak, jako někteří z režisérů mi říkají, pravou rukou režie. No. Že seš. Hele, prosím tě, a kolik chodíš, když se hraje třeba od 7, tak kolik jdeš na kolikátu jdeš do práce?
na šestou nebo před šestou, podle toho, jak dlouhá je příprava. Jasně. Někdy ti stačí na šestou, někdy už musíš o půl šestý třeba. A herci chodí taky hodinu? Herci chodí hodinu před začátkem, anebo dle přípravy, prosím vás. Chodíme hodinu před začátkem, dle přípravy, to znamená, když jsme tu i dvě hodiny dopředu, tak pozor. Prosím tě, tady máš texty. Tady mám text, tady jsem vám připravila na ukázku text Richarda III., jak vypadá inspiční kniha, co v ní všechno najdete. Takže inspice, to je ta, která volá nás, že jo? Ano. Když jsme se připravili. Mm-hmm. To, na co se kouká kamera teďka, to je co vypsaný, tam ty jména. To je, prosím tě, vypsaná takzvaná volačka. Aha. Pod takovou šibeničkou je schovaná volačka, to znamená, že tam mám napsaný jména lidí, který musím zavolat na jeviště a většinou tak třeba stránku a půl až dvě dopředu, protože vím, že tady půjdou na jeviště, tak tady už je volám, aby se stačili včas připravit. My totiž málo posloucháme občas, takže než přijdem, to ono to trvá. Jo? Někdy volám i dvakrát. A tady tohleto... Tady v tom zvýrazňovači mám napsaný, co se děje na jevišti, to znamená, že já zavolám. Ale už volačku předtím mám tady nachystaný chlapce z techniky, rekvizitářku, takže pak zavolám a řeknu, pojede nahoru rám, kachličky, dolů pojede vlajka. A to je to kouzlo pro diváky, kdy se vlastně mění na tahu věci. Jasně. A to znamená, že ty máš takhle popsanou celou tu knížku, jo? Takhle od začátku a v ní jdeš stranu po straně, scénu po scéně, si takhle prostě voláš. No a kromě toho, že jsi inspicientka, tak si taky nápověda. Neboli suflérka, že jo, jak se říká. Dá se říct. No a to spočívá v čem? To spočívá práce? V tom, že jsem schovaná tady v rohu na židličce. To nám tady ukážeme. Tohle to je místečko nápovědy, prosím vás pěkně. Mám na klíně text. Mám názornou ukázku. Mám na klíně text a vlastně celé představení jsem tady takhle hezky schovaná a vidím na vás a kontroluji písmenku po písmenku a když je potřeba, tak vám ho tam pošlu, to no písmenko. A moji milí, a my tu Markétku takhle krásně vidíme z toho jeviště, jo, a zároveň ji i slyšíme. Podívej, když jsme otočeni k vám, tak to je prostě přesně jedním uchem, když se náhodou, a to se nestává, ne. U nás v našem divadle se to nestává, tak Markétka nám to hodí a pokračujeme plynule dál v textu. No, a jaká je práce nápovědy na zkouškách? Práce nápovědy na zkouškách je házet text, protože někteří herci jsou schopní se ho naučit doma, ale někteří si ho zafixovávají s pohybem. Třeba já. Takže prosím vás pěkně, pak na řadě to, že opravdu já jim to celé předříkávám a on si fixuje zároveň ten pohyb, pak se udělá pauza, si to tam zapíše, kam jde, odkud, co zrovna říká a tak dále. Jasně. Takže to mám za úkol, když jsem jako nápověda. A postupem zkoušek se ubírá? Ubírá, až řekne pan režisér a dost a teď sami. A já už fakt kontroluji jenom ty písmenka a to už opravdu musí být. A když pan režisér řekne ach dost, tak my se úplně zblázníme a máme děsný strach a většinou to všecko pokaňáme. Ale to nevadí, to se potom všechno zase vybruslí. Tak, prosím tě, a když se vrátíme k té inspici, tamhle k tomu místu, no. Tak teď jsme si řekli, co je prací nápovědy na zkouškách. A co je prací inspice na zkouškách? Inspice na zkouškách zajišťuje řádný chod zkoušek, to znamená, že s režisérem dělám takzvaný ferman. Rozplánujeme, co se bude zkoušet, kdo přijde, jo, který scény a tak dále, den po dní, vždycky na týden. Jasně. Pak je mojí povinností, když pan režisér řekne, že bych chtěl na zítra stůl, židle, já nevím, tři hrnky, tak říct chlapcům z techniky, rekvizitářce, ať mě připraví, ať nachystají, že to budeme používat. Jo. Zároveň je třeba už to, co je ze stávajícího dne a furt takhle přibývají tyhle ty věci. Takže my potom přijdeme na zkoušku, máme všechno nachystané a plujeme a tvoříme ze srdíčka. Tady tohle, prosím tě, je co? Tohle to je interkom, ten nám slouží k dorozumívání s ostatním ansámblem a hlavně domluvím se odsud se světlama, se zvukařem, můžu odsud mluvit do šaten, zároveň mě slyší garderoba, rekvizity a vlásenkárna, tak to je to, co když vás volám, ať se nachystají, tak to je odsud, prosím vás pěkně. A pro diváky je odsud zvonění. Zvonění? No. Jako když začíná představení, tak se zvoní odsud. Takže na začátek představení, aby si lidi sedli do sálu a nachystali se, tak zvoníme odtud. No a my jdeme pokračovat. Já vracím slovo do podkroví.
Ahoj, vítám vás u dnešního cvičení. Dneska si dáme protahování. Protahování je stejně důležitý jako posilování. Ale nikdo to nedělá. Takže se naučíme velice jednoduchý protahovací cvik, u kterého trochu zabírá břicho a protahuje se u toho třeba hrudní páteř. Sedneme si na židli, nohy na šířku boku a velice jednoduše levou rukou chytneme za pravou nohu židle. A mírně taháme, kdy cítíme, jak ta lopatka se protahuje a chvilku držíme. Potom vyměníme a děláme to samé na druhou stranu. Krásně se nám protahuje páteř a rotuje hezky hrudní páteř. Tohle si můžeme dát třeba v 5 opakováních a skutečně nám to pomůže v běžném životě. Kdybyste spadli, jako když to najdete. Mějte se hezky a zdravím. Díky, Ebo, za protažení. A teď už předáváme slovo mojí kolegyni, naší kolegyni, inspicientce Ivče Hronešové. Děkuju, Karle. Dobrý večer. Já navážu na své kolegy, na Markétu a na Karla a řeknu vám ještě něco o tom, co je to, co to znamená být inspicientem. Ale protože nejsem úplně zvyklá vycházet ze zákulisí před lidi, tak si vezmu na pomoc tady tuhletu krásnou knížku Kafe a cigárko od Marie Doležalové, která nám dovolila něco si od ní přečíst. A já vám přečtu kapitolu, která se jmenuje Mohli byste být inspicientem. Inspicienti, to jsou u nás v divadle ty nenápadné milé bytosti, které nám celé zkoušení napovídají ze scénáře a každý večer, když je představení, se uklidí do tmy a svolávají mikrofonem herce na scénu. Kromě toho, že dělají nápovědu, mají na starosti ještě několik maličkostí. Aby na představení přišli všichni herci, aby herci měli všechny rekvizity a kostýmy, aby herci byli v psychické pohodě, aby se herci dozvěděli, co říkal pan zvukař, a aby se panu zvukařovi vyřídilo, co říkali herci. Aby během zkoušení byli při ruce panu režisérovi a vyřizovali jeho pokyny všem složkám divadla. A pětkrát opakovali dalším 13 lidem, cože se to vzkazovalo. Aby udělali časový plán zkoušek, aby zavolali hodinu před představením tomu a tomu, jestli už je na cestě do divadla. Inspicient, to je něco mezi holkou pro všechno a hlavou mafie. A doopravdy má různé nadpřirozené schopnosti. Například, když mu volá spožděný herec, že bude v divadle za 15 minut, inspicient vůbec neposlouchá obsah hercovi smyšlené výmluvy, ale svým supersluchem vyhodnocuje mikrozvuky v pozadí telefonátu a podle toho, jestli slyší televizi, cinkání tramvaje nebo tichý chod auta v koloně na magistrále, podnikne odpovídající kroky. Například začne chladně přemýšlet, koho vystrčí na forbínu s mikrofonem, aby začátek pozdržel. Další superschopností inspicientů je rozpoznávání několika druhů ticha na jevišti. Správné ticho, to se ozývá, když nějaký umělec prožívá svou dramatickou pauzu. Je nutné nepanikařit a nechat ho procítěně mlčet. Divné ticho. Ozve se v momentě, kdy má někdo okno a prožívá své mučivé vteřiny, dokud mu inspicient nenahodí správný začátek věty. Hrobové ticho. To na jevišti zavládne v momentě, kdy měl vstoupit herec, ale není tam. A všichni ostatní prožívají své skryté infarkty. Zatímco na jevišti pokračuje tíživé, dusivé ticho, v zákulisí se šeptem řve a všichni hystericky hledají toho, kdo měl přijít a nepřišel. Dnes jsem si pro vás připravila malý test. Jmenuje se Mohli byste být inspicientem. Projděte si ho bod po bodu a ujistěte se, že ne. Test číslo 1. Jsi empatický?
Posaďte se ke stolu s psychicky zhroucenou herečkou. Vyslechněte si její nářky. Opakujte větu, ale prosím tě. Po každém jejím vzliku. Když vám visí kolem krku a pláče, že nedokáže zahrát svou roli, vychvalte ji do nebes. Povězte si z druhé strany druhou herečku a uklidňujte ji současně s tou první, ale tak, abyste přílišnou chválu té první nezranili tu druhou a naopak. Pokud cítíte, že jste získali již trochu cviku, přidejte další 4 plačící herečky a jednu zasloužilou umělkyni. Pokud se nikdo z opečovávaných nezranil ostrým předmětem, přistoupíme k druhému testu. Test číslo 2. Jsi telepatický. Sedněte si do hlediště s malým notýskem. Postavte na jeviště režiséra v tvůrčím vytržení. Režisér bude chodit do kolečka a brumlat si po dvou si různá slova. Musíte v jeho drmolení zachytit názvy předmětů, které máte do zítřka sehnat. Neočekávejte pouze konkrétní příkazy. Pokud řekne Vánoce, připište si na seznam rybu, stromeček, ozdoby a prskavky. Pokud řekne ples, zapište si lustr, stříbrné podnosy a šerpy. Po tomto rozehřívacím kole bude režisér po jevišti chodit mlčky a vy musíte opět rozpoznat, co by si přál. Telepaticky. Test číslo 3. Jsi pohotový. Na jednom konci divadla čeká zasloužilý herec kolem 70, kterému někam zašantročíte část kostýmu. Vaším úkolem je do 10 minut projít s pánem celé divadlo a vystupovat ztracenou vestu. Když vám bude po několikáté vyprávět veselou historku z mladých let, musíte se znovu smát. Pokud se vám kostým podařilo najít v příslušném čase, rozmístíme nyní po divadle 4 zasloužilé herce a provedeme hledání 4 ztracených věcí. Vaším úkolem je zajistit, aby se vám ani po nalezení hledané věci nerozutekly do míst, odkud je nelze přivolat mikrofonem. Test číslo 4. Umíš cestovat časem? Dostanete k dispozici 3 slavné herecké hvězdy, které se uvolily hostovat ve vašem divadle společně v jednom kusu. Říkejme jim Igor, Evžen a Norbert. Každý z nich si připraví malý diářek, ve kterém jsou dny přeplněné jeho aktivitami. Vaším úkolem je najít v čase a prostoru bod, kdy Igor netočí, Evžen si odskočí z dabingu a Norbert přijede na otočku z charitativní akce v Brně. Při vašem vyjednávání nesmí mít Evžen pocit, že se přizpůsobuje Igorovi, ani Igor nabít dojmu, že se vše řídí podle Norberta. Před Norbertem nesmí ostatně o Evženovi padnout ani slovo. Pokud spolu během celého zkoušení stráví na jevišti alespoň 5 společných minut, dá se tento bod považovat za splněný. A test číslo 5. Dokážeš tohle všechno dělat naráz? Rozmístěte po divadle hysterické herečky, zmatené zasloužilé herce bez kostýmů, do rohu naštvaně mlčícího režiséra, do jedné pražské zácpy jednu hereckou hvězdu, do druhé nehybné kolony druhou, kolem svého inspicientského stolečku nachystejte zástup 10 rozličných herců, z nich každému něco chybí, na jeviště nažiňte zapomnětlivého hlavního hrdinu, který nezná ani první větu, nasaďte úsměv a zavilte začátek představení. Přečkejte 120 minut v zákulisí, psychicky silní, buďte majákem pro všechny psychicky labilní účinkující. Po představení zkontrolujte, že nikomu z vašich 20 hereckých dětí nechybí šálička ani kapesník. Vyslechněte si drobné připomínky všech zaměstnanců, co ještě nebylo dokonalé. Připomeňte všem hercům stádium jejich vyrousky, ještě než začnou pařit. Pomozte obsedantně kompulzivní herečce vypátrat, kdo jí na stole zpřeházel cigarety, které měla pečlivě srovnané vedle hrnku a šalvějových pastelek. Nyní jste inspicient. Usmějte se na diváky, kteří vchází do klubu a nadšeně děkují hercům, jak nádherně zvládli představení. Na vás jen lhostejně podívají, netušíce, co je to tu za vyčerpanou osobu. Nevědí, kdo jste. Nikdo neví, kdo jste. Ale my herci to víme moc dobře. Tak já doufám, že tomu tak třeba je. Ivčo, moc děkujeme. Já taky. A nyní předáme slovo dalšímu inspicientovi a suflérovi a je to náš duen v souboru Pavel Filip. Tak přátelé, a jdeme na to. Vem košilku mezi zuby, dělej na mě bubu bubu.
Kdybyš se tě všichni báli, já se bát nebudu. Starý bábě dáme hrábě, aby s nima hrapala. Mladý holce dáme kapce, aby ho milovala. Šup sem, šup tam nám, už je to všechno jedno. Šup sem, šup tam nám, už je to fuk. Šup sem, šup tam nám, už je to všechno jedno. Šup sem, šup tam nám, už je to fuk. Lidičky, já mám rád pivo, pivo, za pivo ženskou bych dal. Ona mi furt jenom říká, co z toho kořály mám. A stará, nebuď smutná, že mě pivo chutná. Já si dám raz, dva, tři korbele, a ty běž do postele. A stará, nebuď smutná, že mě pivo chutná. Já si dám raz, dva, tři korbele, a ty běž do postele. Má roztomilá Báruško, ve mně sebou na lůžko. Má roztomilá Báruško, ve mně sebou spá. A jaká by to hamba byla, kdyby žena muže byla? Jaká by to hamba byla, kdyby se jí dal? Žena muže nemůže, protože ho nepřemůže. Žena muže být nemůže, protože ho ráda má. Roztomilá Báruško, ve mně sebou na lůžko. Má roztomilá Báruško, ve mně sebou spá. A přeju vám hezký zbytek, hoprdá, hoprdá večer. No tak děkujem, Pavlíku, byl jsi skvělej. No a teď už nás čeká soutěž o roušku, kterou ušila Markéta Turková, která ji věnovala do dnešní soutěže. Je to krásná modro-bílá rouška, určitě vám bude slušet. Naši milí, nejen divadelní přátelé, můžete psát dotazy na naše inspicienty a suflery, samozřejmě rádi je zodpovíme, ale teď už vám sáhnu tadyhle do divadelní jarmárky profesora Císaře. Je to kniha, kterou nám zapůjčila Ivča Hronešová, děkujeme. Ano, já na ní dávám pozor, protože je to její milovaná knížka. Máme velmi talentované kolegy inspicienty a suflery, vidíte. Tak, dneska budete hádat divadelní práci, divadelní pozici, divadelní funkci, která je úzce spojena s divadelní inscenací, s její tvorbou. Může se spojit také s režisérským povoláním. Je to zvláštní divadelní disciplína, která, jak jsem říkal, se posouvá do oblasti režie. A režisér s touto osobou můžou být jedna osoba. Činohra může mít také výraznou složku, a teď vám napovím velmi, složku pohybovou. A tuto pohybovou složku má na starosti tenhle ten člověk, kterého si většinou divadlo zve externě. No, takže hádejte, prosím, pište své odpovědi, dotazy nebo zdravice našim kolegům, inspicientům a suflérům, oni vám určitě velmi rádi odpoví. Tedy hádáme divadelní práci, funkci, divadelní post, který je zvláštní tím, že je to disciplína, která se dneska posouvá do oblasti režie. Je k tomu třeba k výkonu této funkce třeba také muzika. Ano. A je to funkce, která úzce spolupracuje s hereckým souborem. My ji jako činoherci většinou moc nemáme rádi, protože se u toho spotíme.
Chtějí po nás, abychom nosili tepláky, tenisky na zkoušky a vytahaný trika, což my nemáme rádi. Většinou zkoušíme v obleku, v saku, v košili, v lakýrkách. A my děkujeme Neně Bidman, že nás zdraví všechny, také zdravíme. No ale hádáme tuto funkci. Ano, a Zuzana Polívková. Zuzano Polívková, já se vám omlouvám, že jsem téměř spachtil vaše jméno. Ale je tady pozdrav. Karel Pešek. Účes skvělý, přednes ještě lepší. Vzpomínám, jak tenkrát před léty začínal v autě u nás na Zdrávce. Karle, Zdrávka ti tleská, fandí a je na tebe pyšná. Děkuji. Tak Kájo, chceš tomu něco říct? Nechce, ale určitě vás zdraví. No a já čekám na odpověď. Zkuste uhodnout divadelní funkci, divadelní práci, která je spojená s tvorbou divadelní inscenace. Je k tomu nutná muzika a my se u toho pohybujeme a pohybujeme se v rytmu hudby. Máme nějakou odpověď? A je tady Zdenka Zárubová, vyhrává, je to choreograf. Děkujeme za odpověď, je to správná odpověď, my zdravíme, zdravíme Zdeničku a vyhrává tuto krásnou, krásnou roušku od Markéty Turkové, naší suflérky a inspicientky. Buď si můžeme vyzvednout u nás, můžete vyzvednout u nás na divadelní vrátnici, anebo nám napište do soukromých zpráv vaši adresu a my vám ji pošleme poštou. No a co nás čeká teď? Teď nás čeká, to tedy opravdu netuším, co, ale já se podívám do moudrého a já ti to zkusím připomenout, ach, vám, co nás čeká. Ach tak, teď nás čeká muzika, ale ještě předtím, Charlie, my jsme se mohli rozloučit, ne? Dnešní díl se nám pomalu chýlí ke konci. My doufáme, že se vám dnešní speciál líbil a taky doufáme, že se zítra uvidíme při speciálu putování divadelními půdami. Například východ slunce a vítr ve větvích, a nebo píseň tichou, jak padající sníh. Tak dobrý nelze koupit za žádný peníze, jenže zbývá spousta věcí a ty koupit lze. Jo, vždyť víš, štěstí je krásná věc. Vždyť víš, je krásná věc. Štěstí je tak krásná, přepichová věc, ale prachy si za něj nekoupí. Jo, karton Malborek a taky porcelán s obrejma cibulkama, tapety parmazán, pět kilo heráku nebo džínci Calvin Klein. Tak možná, že to není štěstí, ale je to fajn. Jo, vždyť víš, štěstí je krásná věc. Štěstí je krásná věc. Vždyť víš, štěstí je krásná věc. Štěstí je tak krásná, přepichová věc, ale prachy, prachy si za něj nekoupí. Například východ slunce a vítr ve větví, a nebo píseň tichou, jak padající sníh. Tak dobrý nelze koupit za žádný peníze, jenže zbývá spousta věcí a ty koupit lze. Takovej východ slunce je celkem v pořádku. Peníze mám ale radši, ty stojí za háčku.
A proto když se dočtu o země třesení nebo o bouračce, tak řeknu k neuvěření. Jo, vždyť víš, štěstí je krásná věc. Štěstí je krásná věc. Vždyť víš, štěstí je krásná věc. Štěstí je tak krásná, že pěková věc, ale prachy si za něj nekoupíš.